Ahoj, ahoj, tady je Radžníš. Ahoj. Já jsem si sednul a říkal jsem si, natočím video. Konec konců točím ho s předstihem. A udělal jsem si kávu a bábovku, tu mám nakrájenou. Kávu, Krásně vypadá, ale ještě je horká. Já jsem teď před chvílí dostříhal docela random vlog, který poběží v pondělí. A tak jsem si říkal, natočím výklad, truchlení, protože zítra mám dělat kolik? Jedna, dva, čtyři výklady. A pak bych měl stresík s tím, takže to natočím dneska. Tak jo. Vytáhnu si tady karty a mrkneme na téma truchlení. A ještě budu míchat chvíli. Dokud neucítím, že mi tu káva voní všude, tak budu míchat. Jo, tahle sta vyrazila na vrch. Staré já. Tohle téma jsme tu už měli, tuším. Ne? Staré já. No. Myslím, že jsme měli smrt mého já. A tady máme staré já. No, schválně se ještě podívám, teď co. Vždyť co? Vždyť se nic nestane. Ne, že by to nebylo jedno, ono to vlastně jedno je ve výsledku. Ale staré já jsme asi neměli, ne. Nevidím ho tu. No, takže staré já. To první, co mi tam u něj vlastně jako vytanulo na mysl, je, že asi si posunu mikrofon. Páč, proč? Páč, jsme si tady ještě nedali tu kartu, že? Abyste ji dobře viděli a já si dám tady takhle před sebech na ní. To, co mi první vytanulo na mysl, je, že to staré já vlastně nepoznávám. Respektive nepoznávám to své nové já a to staré já je někde za takovým jako, chce se mi říct předivem, jako je na té kartě taková ta černá kliky, tak je ten černý klikyhák a já vlastně už na něj nemůžu nějak jako sáhnout, na to svoje staré já, ho můžu jenom jako nahlídnout. A možná si říkám, to moje staré já, říkám si to možná já, bylo třeba víc duchovnější, anebo moje staré já bylo víc takový makový, asi prostě jiný, než je teď to mý nový, který se mi nepozdává. Který se mi nepozdává ve smyslu, že překvapuje mě samého to nové. A to staré já jsem naučený vlastně jít podle něj, chovat se podle něj, jenže teď, když jdu, tak zjišťuju, že to nefunguje. Zjišťuju, že to starý já sice je, ale je za takovým sklem a já už k němu nemám přístup. Už ani na něj nemůžu takhle poťukat, že bych na něj poťukal. Že by mě slyšelo, že by se snad ozvalo, nebo že by snad se vrátilo. Není to to samé, jako když se rozhodnete pro změnu. Tohle je, když se změna uděje a to staré já odplyne. Asi jako to je v té pohádce Howl, jak se to jmenuje? Howl's Moving Castle, Howlův létající
zámek, nebo zámek v oblacích, ono to má víc distribučních jmen, ten film, tuším. A tam je ta postava Sofie, co prodává klobouky a pak tam za ní přijde ta čarodějka z Planin, tuším, a začaruje ji a ona ráno se probudí a je stará. Má vrásky a má bolavý záda a špatně se jí chodí a je hned unavená. A, ale ona to už hezky jako glosuje s tím pochopením, jakože ještě můžu chodit. Ale tady to starý já vlastně, který znala, už je jako pryč. A kdo ví, jestli se kdy vrátí, že jo. Ona vlastně jako kdyby toužila, že by ta čarodějka znovu jako proměnila zpátky, ale ona ji nějakým způsobem zakla. To je jedno, možná, že by někomu prospělo se na ten film podívat. Já ho miluju. Já ho miluju. A tak mi to tak chodí tady s tou kartou. Já si říkám, vlastně já jsem byl docela dlouho přítel s tím svým starým já. Já jsem se s ním docela dlouho kamarádil. A teď najednou i ten kamarád, to moje staré já, je pryč. A už se s ním ani nemůžu poradit. To je na tom to děsivý, že už se s ním nemůžu ani poradit. A když chci po něm jako sáhnout, tak vytáhnu takovou prstěnou zpátky, jo, která se mi jako rozsype v ní več. Jaký to byl pohádce pana Anetvor? Jak tam ty šperky se měnily v to bláto? Jo, že vlastně mám dojem, že se vrátím k tomu starému já, vezmu si ty šperky, tu moudrost a najednou koukám, je to bláto, najednou to není jako pravda, najednou se to ukazuje jako iluze, nebo lež možná, ale přitom dřív to fungovalo a všechno to bylo v pořádku a teď prostě není. Teď prostě není. Si tu zamíchám kávu, dám si buchtu, už nemám chuť. Já jsem si chtěl jít koupit chleba. A sýr. Vrátil jsem se jenom se sýrem samozřejmě. A s buchtou. Že bych si dal sýr na buchtu. Staré já. No jo, starý já. Tak co dál tam máme se starým já? Něco jako, že ztráty, jakoby ty ztráty nebyly dost velký. Ještě vlastně ztrácím své staré já k tomu všemu. A nemám se o co opřít. Asi v závislosti na tom, jestli v době truchlení, které jako prochází, to ještě nabylo něco navíc, jako třeba krize středního věku nebo nějaký jiný přechod. Přechod do stáří třeba. Který za sebou ještě nemám, i když teď už si tak připadám. Jako není na co navázat. U starého já se budou na vás zlobit ti, kteří chtějí navázat na cestu toho starého já. Kamarádi, kteří vás viděli, ještě když vaše staré já bylo to aktuální a najednou sedí naproti vám a nemají na co navázat, protože to vaše staré já odešlo, nebo zemřelo, nebo se rozpustilo, nebo se rozpadá právě. A pro okolí, pro přátelé je hodně těžký se chytit něčeho a připadají se jako ten tonoucí, který se i z tébla chytá. Už říkají, tak čeho se tam ještě chytit tady v komunikaci s ním, když to všechno je pryč. Asi by možná by pomohlo být prostě jenom s tím druhým v přítomném okamžiku a klidně v tichu. Ale všechny otázky, které budou kladený,
půjdou tak trochu jako mimo. Protože vlastně, jako kdybyste předpokládali, že na to zareaguje, ale co když ne? Co když už to nový já nemá vůbec žádný zájem? Je to vlastně nebezpečný. Protože co když ty přátelství už nebudou pokračovat? Co když nebude možný už jako na ničem stavět? Tohle není psychologický výklad, který asi najdete v knize nějaký psychologický, já nevím, nejsem psycholog. Já hovořím ze své zkušenosti. Mé staré já odešlo, tak to cítím, tak to je můj prožitek. A hlavně v době truchlení já nepotřebuji nikomu nic vysvětlovat. To, že tady o tom hovořím, je vlastně jako prostor, kde si to můžu jako uvědomit. Tady to vysvětlím. Ten druhý vám to nevysvětlí, nebo já v době truchlení vám nebudu vysvětlovat, že moje staré já zemřelo. Na to nemám kapacitu ani. Ale pokud se díváte, že jo? Tak to asi nebude náhoda, tak asi kolem vás někdo takový je, kdo tím prochází. Nebo vám to něco vysvětluje z toho, co jste prožili. Ale o to nejde. To je jiný příběh, že? Staré já. Já nevím, jestli mi moje staré já chybí. Dokonce si říkám, jestli to moje staré já není přítěž. A rozhodně to není jako jméno, nebo to není jako nějaká identita. To starý já vnímám jako soubor nějakého přesvědčení, chování, vlastností. A i tam cítím jako to starý já, jako mé staré já spojené s druhými. Najednou ztrácí pevnou půdu pod nohama i ti, kteří si mysleli, že mě znají a že se mnou můžou nějakým způsobem kalkulovat, manipulovat. Proto taky konec konců v době truchlení nebo po ní se vyrojilo několik lidí třeba v mém případě, kdy se jako ukázalo, co už není prospěšný mezi mnou a těmi druhými. Třeba ta hra na to, že já budu ten, který bude přebírat víc odpovědnosti za druhý. Nebudu. Proč? Jako proč bych měl přebírat odpovědnost za druhý? Protože si to řekli. A ono to zní jako něco velkolepého, ale to je vlastně nějaká drobnost. Třeba to, že zvolím na chvíli jazyk toho druhého člověka. Proč bych vlastně měl? Nebo že ten druhý člověk si myslí, že já nevím, budu něco dělat určitým způsobem. Proč bych měl? Staré já.
Ono mě to ale omladí. Tady celou dobu vlastně hovořím o tom starém já, jako kdyby to bylo něco nefunkčního. Ale to, že to ztratím a už to nikdy nebudu mít, mě vlastně omladí. Vlastně ze mě spadne takovej chrchel. Chuchel. Chrchel, chucha, to je jedno. A jako starostí vlastně. Věci, které už nejde a ne... Věci, které už nejde nikde vyřešit třeba. A pořád se mi tam třeba měl jako takový mrtvý koně, že... Proč bych měl táhnout mrtvý koně? Tak zapřáhnu nový koně a pojedu s novejma, ne? A starý nechám prostě v minulosti. Takže vlastně je to takový jako vykročení vpřed de facto. Možná trochu rychlý, možná se mi z toho motá hlava. Jo, to taky může být. Jo, odpojí se starý já a já najednou mám úplnou motanici z toho, jak ten svět najednou vidím jako jinak. A přitom se de facto pořád nic nemění. Moje starý já třeba pořád zdravilo. Teď už nezdraví. Je to tak? Ne, že by postrádalo slušnost. Jo, jestli tam zase někdo jakože si tady jako jim bábovku v klidu, jo. Vy jste u mě na návštěvě doma, jo? Takže jde k pohoda. Asi tak. Konec konců, i kdybych teď skončil s výkladem té karty, tak se vlastně nic nezmění, protože jste na návštěvě, že jo? Vlastně to nemusí mít ani žádnou pointu. Nemusí. To je nároveň osvobozující. V době truchlení. Jako mít... nebo přijmout ten fakt, že nemusí nic mít pointu a nemusí mít něco smysl. A to moje starý já třeba všechno chtělo mít pod tou kontrolou. Třeba tady na něco kontrolovat. A ještě mi chodí říct samozřejmě, že moje zkušenost není přenosná na všechny, ale třeba někdo to bude mít naopak. Třeba někdo nezdravil a teď bude zdravit, jo. Mě to přestalo bavit. Přijdu si jako uzdravený k smrti. To bude titulek. Uzdravený k smrti. To bych si měl zapsat, než to zapomenu. To je docela přesný. Uzdravený k smrti. Co jste vy kdy dělali k smrti? Pořád dokola. Možná, že to pořád dokola už prostě nemělo dál pokračovat. Prostě se mělo to kolo ulomit a mělo odjet. Dneska jsem koukal před domem na svoje auto. Říkal jsem si, nemám ho dlouho a je starý, ale říkal jsem si, jak já vůbec poznám, jestli ty kola jako nejsou třeba uvyklaný, jakože bych je měl utáhnout, nebo jestli nejsou šišatý, jestli není něco s nápravou, říkám, vůbec netuším, aby pak kolo neulítlo. No, tak by něco ulítlo, nějaký starý já.
Jako čas na to rozloučit se starým já přijde podle mě díl. Jakože to, že teď tam není, je prostě v době truchlení jako nějaký fakt, který já přijímám postupně, jak se začíná ukazovat, že nadvládu má nové já. Tady je třeba víc otevřené, víc chápající a víc rozměrné. Třeba moje nové já jako slyší anděly. Moje nový já jako nepotřebuje čumět do karet a hledat to tam. Prostě to můžu jenom slyšet, jako ne, že bych to předtím neslyšel, ale teď mám dojem naprostýho jako hlubokýho prostoru ticha, ve kterém je strašně moc slyšet, kdokoliv tam škytne. Předtím jsem jako se zaposlouchal a slyšel. A teď to je jako, že mi furt někdo brebentí do ucha. Jo, můžete si říct bludy a představy. Konec konců taková karta tady taky je. Na balíčku, jo. Ale tuhle jsem se u výkladu přichytil, že víc než s klientem mluvím s andělama. Překvapivě. Něco jako i, že mi je jedno, co si kdo myslí o tom. Ne, že by mi to někdy jedno nebylo. Já si myslím, že v mnoha ohledech jako jsem v tomhle už pro druhý blázen dlouho, jako ale tohle jsem si uvědomil u návštěvy jedný paní, která pracuje jako s tělem fyzickým, že dokud ona prostě nenabídne lidem duchovní služby, no tak pak jim nebude nikdy moc nic duchovního říct a nic s nima duchovního udělat, přirozeně. Ale přišlo mi, že to je její boj, ne? Jako boj těch lidí. Až to sama nabídne, tak ty lidi si tam jako najdou k tomu cestu, že jo? Takže v tomhle jako levelu to už mám dávno jako za sebou. Prostě buď jsou lidi, kteří rezonují, nebo ne. Staré já. No a teď je tu nový já. Možná ještě vlastně mnohem víc duchovnější, akorát to není vidět tak, jak to bylo předtím. Něco jako, že nový já klidně může být duchovnější a přitom může být mnohem víc zemitější. Jestli vám to dává smysl. Jako já hodně jako cítím zemskou energii teď. Hodně mě to drží jako v tom fyzickém. Přitom o to víc mám dojem, že vidím, slyším, cítím. A hlavně, kdykoliv mám dojem, že mám něco jako objevit, vykoumat, tak je to jako kdyby se nebesa zatáhly. Jako proč? Jako. Buď to vidím, slyším, cítím, anebo tam nemám co jako lozit. Takže tenhle druh vidění, mám pocit, že se v truchlení jako otevírá v tom mém procesu. Takže to starý já, takový to vytunýlkovaný, jakože tunýlek do minulých životů, tunýlek k svatý Hildegardě, tunýlek k andělům, tunýlek k Reiki, kekaj, k čemukoliv, je pryč, prostě je tam teď prázdno. Vlastně bych to přirovnal jako, že se utrhlo vlastně to staré vědomí kompletně. A ještě se udělal prostor tím,
že zemřelo moje starý já, takže vlastně bylo absolutně jako prázdno, který já se sice snažím zuřivě jako zaplnit třeba tím, že jim bábovku, jo, ale... Ale to je jako smítko, který odfouknu. Ale ta panika. Ta panika, že se nemám čeho chytit. Stejně jako to prožívají ti lidé se mnou, je někdy obrovská. Protože se nemůžu chytit svých starých způsobů. Já vlastně ani nevím, jaká je moje nová pravda. Já to teď objevuju. Ale ty si vždycky říká, že... Starý já, no. Dneska už to mám jinak, jako. Říkám, co všechny ty videa na mém YouTube kanálu, jo. Říkám, co z toho teď budu ještě cítit jako svoji vnitřní pravdu. Ne, že bych si zatím nestál. To je něco jinýho. Ale jako vnitřní pravdu teď budu cítit asi zřejmě úplně něco jiného. Což bude něco, co se asi všem nebude líbit. Jako, nebo k tomu budou znovu jako nacházet nějakou cestu. O to nejde. Nebo asi taky jde. Ale to staré já prostě v procesu truchlení odchází a já se potřebuji vyrovnat s tou obšírností, s tou slepou mapou vlastně toho nového já. A až přijde lítost z toho, že to staré já odešlo, třeba přijde a mnohem později, to já nevím, v mém případě ještě lítost žádná nepřišla, tak to asi nějak prosmutním. Teď jsem to dal stranu a na tom talíři jsou drobečky. Já asi takhle stavím. Drobečky, točně. Nejlepší, ne? Jsou taky křupavý. Já. Teď si připadám jako můj táta. Když jezdil na sjezdovkách v takový čepici, která měla snad 2 metry. Vlála za ním taková trpasličí čepice. Asi tak mi je teď všechno jedno. Jak já mu teď rozumím. Kdybych si tady dal na hlavu ulitu šnečí. Tak mi to je vlastně jedno. No, tak to vidíte. Tak to vidíte. Asi to tu nechám, ne? No to bylo teda video rečnější. Jo? Bylo. Aspoň jsem dneska na vás nekoukal skrz modrý brejle. Tak jo. Povídání o starém já po rečništovsku. No a já se budu těšit v pondělí v docela random vlogu. Tak papa. Thank you.